Dámy a pánové, ještě jednou krásný večer vám všem tady na Ptýrově. Lízátka se rozsvěcí a to je dobrá zpráva, že opravdu odstartuje v 21 hodin letošní Ptýrovská velká cena. Další pokračování 22. ročníku českého skokového poháru. Ale dříve, než se tak stane, tak je toho před námi ještě strašně moc. Do 21. hodiny uteče spousta vody. Já doufám, že obrazně řečeno uteče spousta vody a ne, že přijde voda z vrchu. Doufejme, že ne. Meteorologové slibují, že to vydrží a že nejbližší voda na Ptýrov přijde někde po půlnoci, což už budeme všichni na cestě domů. Co nás čeká, ale my nevím, to od konce samozřejmě v 21 hodin start velké ceny, chviličku předtím si vy sami prohlédnete tady parkour v aréně, abyste věděli, co je připraveno z dílny stavitele Klause Holeho právě pro základní část velké ceny. Představí se nám také akrobaté, popovídáme si s jezdci v rámci prohlídky na právě velkou cenu, ale za malou chvíli opět ožije aréna a přátelé, představí se nám Poměnky z Kosmonos. Takže připravte dlaně, připravte hlasivky, protože dámy a pánové, Ptýrovská aréna právě v tuto chvíli patří majoretkám, které fungují už 27 let, teda ne ty konkrétní, to poznáte, ty ne. Ale ten klub funguje 27 let, mají zapsán titul mistra Evropy, vícemistr Evropy, mají ve svých řadách 60 děvčat a ptal jsem se ani jednoho chlapce. Ani jeden majoret mezi nimi není, máte možnost, vy mladší i starší, kdybyste měli zájem, nábor začíná v pondělí ráno v 8 hodin v Kosmonostích tady u Mladé Boleslavy. Takže máte možnost se stát také majoretkou v pánském provedení. Dámy a pánové, přichází Poměnky z Kosmonos. Oh, what a nice party, and the night is just a memory.
pátek. Venko poslušňáky, dáme jim čestný kolo. Ona to dá vím, a jim řeknu. Podaj ne. Můžem. Oni budou zvládu a pohledu, to je dobrý. Měnky z Kosmonos, holky, byli jste skvělí, jste skvělí. Jdeme dál? Počkejte, nikam nechoďte, pojďte sem ke mně. Já jsem si vás vyžádal, holky říkali, že můžu. Jsme u koní, jsme na závodech a my tady máme vždycky čestný kolo. Všichni aplaudujou, všichni řvou, všichni vás ženou dopředu a vy běžíte čestný kolo kolem celého kolbiště. Takže přátelé, připravte se, na všech frontách, na všech stranách, Ptírovská arena patří Poměnkám z Kosmonos. Běžíme! Jen jim dejte, oni to potřebují. Hoky, díky! Prostě musíme se bavit, musíme se to užívat. Ptírov žije, Ptírov se probouzí do letní noci, protože ta bude dneska plná koní. V tuto chvíli parkour je připraven. Klavus Hole, stavitel, stále ještě dumá, zda je všechno opravdu úplně tak, jak si představoval pro základní část velké ceny, ve které odstartuje 31 dvojic, takže početné, příjemné startovní pole, jestli už jsou nastoupeni, takže dámy a pánové, prohlídka se otevírá v tuto chvíli. Michale,
Dámy a pánové, jak jsem říkal, v 21 hodin se otevře letošní Týrovská velká cena. Autorem parkouru Klaus Hole, mým prvním hostem u mikrofonu Ondřej Pospíšil. Ondro, hezký podvečer. Dobrý den. Jaký je parkour z dílny Klause Holeho? Já si myslím, že parkour je příjemný. 12 skoků, jedna kombinace, jeden trojskok, takový podle mě přesně, jak by měl při takovéhle šoubě. A do finále postupuje elitní desítka, každopádně všichni bezchybní. Když se podíváme zpátky několik dní do Opavy, tak tam i nakonec bylo 11. Byť při prohlídce jste všichni tvrdili, že bude jich maximálně 4-5. Je to tak, ale Týrov je atypický. Tady, když parkour se může zdát jako relativně třeba lehčí, tak ty světla dělají svoje, ta atmosféra. Tady si myslím, že určitě víc jak, nechci teď typovat, ale jako 11 tady asi 100% nebude. Včerejší test arény na večer také za obdělého osvětlení vyšel skvěle, si myslím. Jo, to bylo si myslím příjemný. Hledejme česká těžká místa dnes v tomto parkouru. Já si nemyslím, že dneska tady je vyloženě pasáž, která by ty koně nějak jako měla potrápit. Je to opravdu přímě postavený trojskok, možná trochu ke konci, že koni budou třeba docházet lehce síly, ale všechno na korektních vzdálenostech, moc hezký parkour. Ty potřebuješ body, potřebuješ pohárové body kvůli Super Grand Prix, takže jsou ty týrovské ve hře? Body jsou vždycky ve hře, nebo to, jestli se to povede. Které koně dnes? Dneska jsem vzal Handra Antelára a ještě jsem vytáhl druhého koně, který se vrací do tohoto sportu po delší pauze, tak uvidíme, jak se s ním popasuje. Díky a ať se daří. Děkuju. Tolik on se Pospíšil. Daniel Pospěch, Danečku, hezký večer. Přece jenom 8 hodina večerní, to už je večer, takže jaké ty máš závodní večery? Zdravím, tak hezký večer, tak jo, já jsem tě vždycky moc užívám, takže jsme dobrý. Ty nejsi úplně typický pohárový jezdec, neobjíždíš všechny poháry, jako Honza Pospíšil, ty tak vždycky zamíříš někam, když to zrovna hodí. Každopádně letos účast poháru národů, pohár národů, srdíčka na prso a dnes Týrovská velká cena. Atmosféra, takhle, význam se asi nedá srovnat, ale atmosféra každopádně tady je excelentní. Tak určitě tady ta atmosféra je vždycky skvělá a pohár národů bude. Není to svazující 2000 lidí v Ochozech? Tak asi, když člověk vede do parkouru, tak musí zapomenout na diváky a užívat nebo soustředit se na výkon. Koně dnes pro velkou? Já v této vysnu nemám zkušeností, tak uvidíme, jak se to podaří. Dále držíme palce. No, děkuji. To byl Daniel Pospěch, Tereza Kleandr. Tereza Kleandr vypadá vážně v tuto chvíli. Ona prožívá svou velkou premiéru, co by šéfka týmu, který pořádá pohárovou velkou cenu. Takže Teresko, jak ti je po těch 3¼ závodních dnech? No, je mi skvělé, samozřejmě je to pro mě nová zkušenost. Sbírám spoustu zkušeností a jde hlavně o to se užít. A já si to užívám, tak doufám, že si to tady užijou i diváci. Já si myslím, že ano, ochotu se nám plní, počasí zatím drží. Jak je hodně složité skloubit právě to pořádání velké ceny a ježdění? Pro mě je to samozřejmě novinka, takže teďkon potřebuju z té hlavy vyndat všechny věci, co jsem tam měla teďkon z posledních 14 dní a soustředit se jenom na parkour. Loňská Super Grand Prix byla pro tebe skvělá, co ta letošní? No zatím úplně se to nedaří samozřejmě. Podle představ doufám, že tady nějaké body nazbíráme. Které koně dnes? Dneska mám Imolu a Ikares bude premiéru v rámci Českého skokového poháru. Tak držíme palce. Díky. Tolik Tereza Kleandr, samozřejmě další respondenti za chvilku přijdou. Rudolf Doležal, ten nemůže chybět mikrofonu. Rudo, i tobě samozřejmě hezký večer. Hezký dobrý večer. Ptýrov, to je vždy velká výzva. Určitě, je to tady úžasný, nádherný, krásný parkour, spousta lidí zase přišlo, teď ideálně, aby nám vydrželo to počasí. Počasí vydrží, ty z toho v rámci poháru zažil strašně moc, včetně 3 vítězství v těch ročníkových finálových bojích. Co letos? Tak byly vítězství, byly prohry, kráčím takovou nějakou cestou, mám koně prostě takový středně těžkých schopností, takže se snažím šlapat tu cestu a uvidím, kam se to podaří dojít. No, držíme palce, že z toho finálová účast. Super Grand Prix. Děkuji, díky. Tolik do Doležálu, my se posouváme dál. Další, kdo tady kráčí s kamennou tváří, jako vždy v červené bundě, tak to je Jiří Skřivan.
s kamenou tváří, teď se usmál. Jirko, hezký, hezký večer. Hezký večer především. Nejprve ta část funkcionářská. Znovu Ptídov v kalendáři, dobrá zpráva. Tak určitě jsme velmi rádi, že máme takového pořadatele, který si váží diváka a který pro ně chce připravit pestrý program, včetně vrcholu, což je špičkový sport. Špičkový sport za umělého osvětlení, to je téma. Tak určitě je to i možná i běžná věc někde v rámci Global Champions Tour nebo tak, nebo v halách. Nicméně tady to je určitá investice vlastně do budoucnosti, řekněme, diváka nebo i jako takové investice. Do Super Grand Prix vedou dvě cesty. Přes body v žebříčku a přes vítězství v samotné velké ceně. Ty jsi byl dvakrát strašně blízko. Zatím to ale necinklo ve zlatě, aby si měl na levém rukávu tu kapitánskou pásku. Zatím tedy vede cesta přes body, což se daří, máš jich 630 v první 500, takže to hratelné je, ale každopádně není to jistota. Je ta jistota hratelná právě dnes a tady? Tak vyhrát může jenom jeden, ten, který má zrovna nejlepší štěstí, nejlepší výkon podá, je na tom v podstatě v daném okamžiku nejlépe. Takže já se samozřejmě budu snažit o co nejlepší umístění, ale uvidíme večer. Ty jsi ale včera užil to večerní vystoupení a ta tvoje jízda byla hodně přesná, hodně razantní a napovídala, že i dnes by o tom mělo být tvé vystoupení být. Tak opravdu já si s tímhle svým koněm velmi užívám každé velké ceny, protože koně na obyčejných schopností potřebuje ještě zkušeností ve velkých parkourech, ale musím říct, že si to spíš užívám, než abych myslel na příští nejvyšší. Jirko, díky, ať se daří. Já přeji všem hezký večer. Tolik Jiří Skřivan. Natálka Hulčová. Natálka Hulčová, dvojice Demont, Natálie Hulčová. Natálko, pojď, otoč se. Tamhle je kamera, tady jsou diváci. Oni jsou i tam, ale vidí na letku, takže to je v pořádku. Natálko, Ptírov. Ptírov, noční velká cena, plné ochozy. Jak je to pro tebe hodně stresující? Je to pozbuzující, anebo naopak srážející? Tak určitě to má něco do sebe, je to příjemné, je to být tolik lidí, ale pro Demonta je trošku stresující. Tak ale Demont je starý mazák, ten toho zvládl strašně moc, ať už 25, ať už na mezinárodním poli, ať už v rámci poháru, na mistrovství, to je úplně jedno. Jemu takovéto parkoury vyhovují? Tak určitě Demont je bombardák, ale nemá moc rád lidi kolem parkouru, takže nejlíp, aby se nikdo nehýbal a nemluvil. Tak to ti nemůžeme slíbit, každopádně se budeme hýbat, budeme mluvit a budeme fandit. To je další věc. Parkour, který připravil Klaus Hole, jaký je? Jo, mně se zdá příjemný. Jako, podle mě vyhovuje tomu, že jedeme za let světel a je to příjemný. Co říkal Pítr, jak to hodnotil? Pítr to hodnotil, že vyklinil on sám, takže dobrý. Takže dobrý, držíme palce. To je Natálka Hulčová, my se posuneme na Petra Pořenicová, přijela ve skvělé formě. Jsem na Ptírov, Petro, hezký večer. Dobrý večer. Vítězství ve Zduchovicích, 150, letos 250, jednou vítězkou mladička Petra Pořenicová, jak se to poslouchá? Skvěle. Dnes je to sice o díru níž, ale po světli. Já si myslím, že velký koní to nebude dělat problémy. Včerejší večer byl, řekněme, v tvé režii, úplně v pohodě. Jak to bude dnes? Jaký je ten parkour? Jak to by se líbí? Tak je příjemně jezditelný a doufám, že to dopadne jako včera. Doufejme a držíme samozřejmě palce, aby tomu tak bylo. Děkuju. Petra Pařenicová, Josef Pařenicová ho podal, on mikrofon nemá rád, ono vyloženě nesnáší. Když se vyhýbal, když ještě jezdil, tak se Josef Pařenicová vyhýbal mikrofonu a dneska neunikl. Pepo, ahoj. Čau, dobrý večer všem. Tak jaké to je změnit pozici, z pozice jezdce do pozice nejen otce, ale hlavně trenéra otce, to je to nejsložitější asi. No, není to špatné a úspěch dítěte si člověk vychutná vždycky víc než úspěch svůj. Jak ty hodně prožíváš starty Petry? Jsem úplně stejně nervózní jak Petra, takže úplně klidný. Jak jsi hodnotil její včerejší vystoupení? No jela to jako kdybych to jel já. Takže geny se dětí opravdu. Asi je i po otci. Výborně, Pepo, díky. Dobrý, to byl Josef Pořenica, Martin Brát. Martin Brát a Derby, to bude další dvojice, která jede ze startu, když si říkám to správně, alespoň doufám. Ano, ano.
Martine, pro tebe velké ceny jsou stále ještě výzva, to musíme přiznat. První velká cena po dlouhé době, nebo úplně první v Opavě před pár dny? Byla to první velká cena po 12 letech. Takže, jak jsem říkal, po hodně dlouhé době. Co se od té doby změnilo u tebe za těch 12 let? Zestárl jsem. A jaká byla jízda v Opavě? Ta byla perfektní, to jsem si užil. A jaká byla jízda včera? Taky perfektní. Jaká bude jízda dnes? To záleží na mě, kůň bude určitě dobře, já to nesmím pokazit. Jaká byla svatba před pár dny? Ta byla úplně nejlepší. Výborně, Martine, díky. Taky děkuju. Velmi nesmělý doktor Martin Brát. Tak přátelé, aktuální čas 20.08. Janka Francová, ta nemůže o mikrofonu chybět. Ona miluje Ptírov, říkala. Janko, i tobě samozřejmě hezký večer. Dobrý večer všem divákům. Čeká nás svátek, pokaždé, když je. A to je velká cena, noční velká cena Ptírově. Přesně tak, teď to bylo vždycky po dvou letech. Já jsem hrozně ráda jezdím, protože už mám staršího koně a úplně mu to až tak nevadí, to večerní, právě naopak, tým diváci ho trošku nabudí, natchnou. No, mně se to taky líbí. Ty máš rád zaplněné Ochozy. Kde jinde potkat 2-3 tisíce lidí v Ochozech, než právě na Ptírově? No právě, teď skoro nikde. Občas Martinice. No, tam to je o trošku méně, ale já nemám malinko o pár. Jaký je ten parkour, který připravil Klaus Hole? Myslím si, že je velmi korektní. Musíme se rozhodnout, jak to budeme jezdit. Jsou tam distance trošku kratší, můžeme udělat docvalový main. Naopak s menším koněm to bude akorát vycházet, takže korektní, hezký parkour. Tvůj odhad, kolik bezchybných do finále? No, po Opavě si nedokážu úplně rozhodnout, ale myslím si, že nějakých 7-8 určitě. Takový? Jsou dobré koně na startu, takže určitě. Tak držíte palce asi mezi nimi. Děkuju. Tolik Janka Francová. Tak přátelé, posledního pozdílci ještě na prohlídce, kteří přijeli až na samotnou velkou cenu. I to je samozřejmě varianta. Netráví tu celé 3-4 závodní dny, ale přijdu na poslední chvíli a odstartují samotné velké ceně. I to se samozřejmě dá.